Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Petra Svoboda. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Nedá mi to, abych se nezeptal, co vy a kuchyně. No, já se přiznám, že v kuchyni netrávím tolik času, co bych potřebovala a chtěla. Takže jsem se přišla polepšit. Tady jste správně, já vás naučím takovou základní věc, kterou okouzlíte každého, ratolesti, partnera, prostě návštěvu, koukoliv. Já vás naučím krepsy Z. To jsou palačinky, ale jaký teda? No, to jsou palačinky. To vznikly vlastně náhodou, že kuchařovi upadla hotová palačinka do takové omáčky a vznikl z toho velmi slavný pokrm. Tak nejprve vás naučím těsto na palačinky. Tak to je základ, to je ano. Tak, to je miska. To vím. Metlička. No. Mouka, prosátá, hladká. Je potřeba tu mouku prosát, aby se provzdušnila. Mlíko, plnotučné, lepší plnotučné. A proč? Víc to chutná, jo? Mm. Tak, teď vám tomu rozkrátnu dvě vajíčka. Ano. Tak a princip je v tom právě, aby se tu mouku, já vám to ukážu, ano, aby jsme to vlastně od těch krajů zamíchávali k tomu středu, jo? Tak já si to nacvičím, zkuste? Když dovolíte. Abych teď já přidám cukr. Ano. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na sůl. Tak jedem. No a aby ta chuť byla obzvláště dobrá, přidáme trošku, kde to je? Tak to bude karamel. No a vidíte, jste blízko, to je oříškové máslo. To je máslo, které jsme nechali v kastrůlku hodně zahřát, až se vlastně trošičku přichytilo na dno a ona potom získá takovouhle krásnou oříškovou vůni. Jo? Tak zamícháme. Teď už vás nebudu trápit. Těsto je potřeba po umíchání nechat odpočinout. Jak dlouho? Proč? No aspoň minimálně půl hodinky, lepší je samozřejmě díl, protože my chceme, aby ten lepek, který v tom těstě je, aby nám začal pracovat a já už to mám hotový samozřejmě. Já vás musím kontrolovat, zkontrolujte. Neskazil. No, teď si budu kontrolovat já vás, protože budeme smažit. Mm-hmm. Tady máme takovou tyčinku, složíme dohromady a tou budeme tu. Takhle páčit. Krásně roztírat. Roztírat. Takže, máslo, zase to oříškové máslo. Začít trošku. Vezmete mašlovačku, můžete to máslo tam rozetřít. Rozetřít, ano. Uhum. Šikovná, no vidíte to. To mám v ruce, prostě mám talent. Mám to v kuchyni vyloženě sluší, no. Jo, kuchyni, já si to... myslím, že talent mám. Já myslím, že vás je škoda. To musím rozvíjet. Tak co teď? Odložte mašlovačku. A pak. Vemte si tohle. Výborně. Já naleju a vy rozetřete, jo. Takže začnu uprostřed. No, výborně, skvěle. Potom pomocí této vychytávky, o které ostatně najdete informace na www.tesco.cz. Ano. Otočíte, jo? Vidíte, tam je právě ta špička, to vám pomůže k tomu, že pak tu palačinku vezmete a otočíte. Ale až nastane čas. Dobrá. A teď začneme dělat tu omáčku. Vezmeme si cukr. Ano. Klidně víc, ať máme karamel. Med. Hop. Jak dlouho nebo jak moc musí být ta pánvička rozehřátá? No to je správná otázka, protože kdybychom ji měli rozfajerovanou, nasypeme cukru, aby se v tu ráno spálil. No, no. My chceme, aby se nám cukr postupně rozpouštěl v karamel, jo? Přidáme tam klidně to máslo už ano. Teď. Zase oříškový. Bude dobro to. Je parádička. Tak, obraťte, zkuste. Ano. Zkusíme. Šups. To bylo strachu a řečí, vám to jde úplně samo, že jo? Ten cukr se krásně rozpustil, jo? Mm-hmm. A teď tam vylejeme šťávu. Pozor, bude to prskat. Pomeranč normální. Nemáme-li čerstvý pomeranč, použijeme šťávu. To jsou věci, to je alchymie. A pojď to rychle. Tak šup, mašlovačka. Hops. Jo, jo, jo. Těsto. A jdem. Jsem připravená. Pojďte. Už jedu, už to tam peru. Šikovná holka tady to, šikovná. No, já jsem super. Spokojená. Já taky. Tak, Petro. Ano. Vemte tady ty palačinky, přeložte je na čtvrtku a vložte je sem. Obě, jo? Tak jasně. Já to raději udělám postupně. No, tak opatrně. Jistím to. No. Mhm. Takže teď tu palačinku takhle krásně... Osmahneme. Víte, pojďte se, jak to šťáva, jak je nádherně hustá. Provedeme závěrečné kouzlo. Koňak, nebo likér, Grand Marnier, jakýkoliv. Je docela síla. Leonce prohřejeme, posypeme oříškama. Hmm, a tak teď už je to dokonalé. Můžeme podávat ti. Tak to jsem k dispozici v tom případě. Voilà, vaše první krepsy Z. Krásný. Pál to, helejte, helejte. To bych mohla každý ráno takhle. Tak já děkuju za návštěvu. Já děkuju, že jste mě naučil takhle něco nového. A přeju vám i divákům dobrou chuť. Dobrou chuť.